Ještě jednou dobrý večer. Já jsem věděl, že my budeme Trenčín vyhovovat, protože znám trenéra, vím, jakou filozofii má ten klub a to se potvrdilo. První poločas byli trenčínský lepší, bylo vidět, že využívají naší menší aktivitu a bez míče byli jsme strašně úzký v defenzivě. Chodili nám tam cross balónama, dostávali se nám tam do doplnění vlastně boxu vlastně buď Gajdošem nebo Bajenovičem, což nás trápilo. Přežili jsme tam dvě situace. Zaslouženě, i když v závěru poločasu jsme prohrávali. Po dlouhé době jsem byl v poločase trošičku agresivnější, protože opravdu jsme neměli dobrý pohyb a měl jsem pocit, že jsme si přišli zahrát, že to byl takový pohodlnější fotbal, nedonutili jsme soupeře k chybám, co je pro naši hru hrozně důležitý. Druhý poločas, z mého pohledu to byl výborný zápas nahoru dolů. Rozhodně bych neřekl, že jsme byli lepší, ale rozhodně jsme využívali daleko víc prostoru za záložní řadou soupeře, ale byli jsme tam hrozně nepřesní. Měli jsme tam situace, kdy jsme řešili prostě zbrklou přihrávku, nebyl tam takový klid, ale z energie toho týmu jsem cítil, že prostě si jdou za tím vítězstvím. Od nějaký 75. minuty jsem měl pocit, že trošičku trenčínský jdou na to, aby udrželi výsledek 1-0. A to, že jsme dali gol, že jsme jim to vrátili stejnou mincí, jako oni nám v prvním poločase, to samozřejmě trošku hraničilo se štěstím. Nechci říct, že ta remíza byla zasloužená, ale byla pro nás hrozně důležitá, protože před těma zápasama, co nás teď čekají, tak jsme si ukázali, jak ano a jak ne. Z mýho pohledu chtěl bych hrát takovýhle zápasy každý týden, protože tam se ukazují kvality hráče, tam se ukazují prostě akce. Škoda, že to neskončilo větším gólovým poměrem na jedné nebo na druhé straně, ale bodu si vážíme.